Borci tady dobalujou. Zahájení. To jsou patoky. Právě jsme opustili vůz. Začínáme, no. Jako máme to těžký, no. Cítím na zádech pár kil, ale počasí zatím dobrý. Právě budeme vcházet do takzvané starší stezky. A tady v této stezce se stárnem. Tě vítají, ty vole, jak na hrad. Jsme tady v nějaké dědině. Kolonie vinařských sklípků. Jo, a je to tady takový vínový, jo? A já mám tady zlatě na kavu. Tady byla taková kolonie vinařství. Možná to moc vidět není. I bunkr. Když si vmete, že u nás na Vysočině je ještě obilí normálně zelený. Morava je Morava, no. Tady už je na bunkr daleko lepší výhled. Procházíme Palermem, je to znát, ale aspoň fouká. Jsme u bunkru, je tam asi nějaký pivo, že bychom tam zašli, ale nebudeme se zdržovat zbytečně. Teď jsme se tady chvilku zastavili pod železničním mostem. Vzadu jsou krásné slunečnice a už vidíme výhled na Šatov, do kterého za chvilku přijem. Jsme tady popošli kousek a vypadá to, že rozšíříme jídelníček. Právě se nacházíme v Šatově a tady nějaká vinice. Tam byla nějaká hospůdka, ale stavíme se až díl u toho bunkru. Takový je maskovaný a dáme si takovýho malinkýho čelíka. Tak vás pocená. Trošku jsme se napápli a jdeme pokračovat dál. U bunkru numero 2. A tady jako fakt pěkný výhled, no. Na kukuřicu a tamhle nějaké pole. Tam jsme byli v malým obchůdku, kde byla taková docela sranda, jsme scháněli sůl a sůl jsme teda vzali, no, takovou jako 330 gramů. Teď jsme tady opět v takové vinařské kolonii a teďka je fakt hrozně, ale jako je to tady krásný. Další bunkr, který jsme nečekali. Ubytování pro dobrodruhy, takže jako hustý. A tam ještě taky panorama krásný, takový kopeček, to je úplně paráda. My jsme si dali odpočívadlo, protože mě bolela noha jako kráva. Tenhle ten sráč. A tady je takový pěkný výhled, no. Takový hodně dobrý, hodně pěkný. Právě se nacházíme v takovém odpočívadle a tam už je podí. Jsme hladoví, no. Dáme si nějaké občerstvení. Břicha naplněny. Stáhli jsme celou Vysočinu a tři čtvrtě chleba. Tamhle se ještě koukneme. Asi nějaký jako úkryt. Původně jsme si mysleli, že je to jenom sem, ale ono to vypadá, že to pokračuje. No, to je uzavřený. Tak jdem tady po nějakým krutém mostě. A úplně se to jak svině. Hodně hustý, no, hodně hustý. Právě se nacházíme v krutém krpálu, ale tam je krásný panorama. Samá vinice tady. Konečně jsme vyšlapali ten největší kotár. Ale jako panorama, hele, krásný. Ty kopce, paráda. Tam teče Dyje, možná bude slyšet. Je to tady moc krásný teda. Ten kopec byl teda šílený, šli jsme jakoby až od té řeky nahoru, že jo?
Teďka jsme se dostali na jedno místo, které se jmenuje Železné schody. Vybudovány pro snažší pohyb vojáků. Bohužel v roce 96 odstraněny. Takový trošku panorama tam je. Je to krása pohledět, no. Chtěli jsme jít do hospůdky u rybníka, ale Davidovi se tam moc nechce. Teď jsme sešli dolů, nějaký rybníček nebo co to je. Takže teďka si vlastně chvilku dáchneme. Dali jsme nějakou tu tyčinku, teď to zákonitě musíme jít nahoru, aby se síly vyrovnaly. Takže budeme pokračovat, no. Teď jsme tady na louce. Teď už půjdeme, jak se to tady jmenuje, do Lukova. Jsme takový dobrý ještě. Vidíte to panorama, tak tam jsme šli jakoby lesem a tamhle už je vidět nějaký kostelík, tam třeba byla nějaká hospůdka. Po krásné rovince uhýbáme. To je zajímavé, že tady prostě prostředkem pole vede červená turistická cesta. Jsme v Lukovu, s náma tady jde takový kamarád náš a on nás jde zavést nějaký hospodě. Vůbec netuší, borec. Takže jsme plní dojmu, byli jsme tady v té hospůdce a říkáš si jo, tak si koupíš pivo a oni nebudou karty, že jo. A už to vypadalo prostě na fiasko a normálně tam sedí týpek a ten ti prostě jen tak zaplatí random ty piva, že jo. A pak tam byl ještě jedni lidi, kterým se nechtělo domů a prostě jakoby nám zaplatili ještě tři, jo. Chápeš to? Takže se hlásím z lesa, hamaky vole rozmístěný, jdeme spínkat. Zdravím z ranního kempu. Na to, jaký je tady teplo, tak ta noc byla docela studená. Tady vidíte pohled na nás tři, jak jsme byli rozmístěni. Takhle ráno se až ukázalo, jak debilní místo jsme si vybrali. Tady máme připravené kukuřičky. Ale to má nějaký kus, ne? No co, neposerem? Kukuřice se povedly. Mají uvařený, chutnají dobře. Ty vole, to je dobrý, vole. Oba tady šli srát a dopadlo jim to velice dobře. On tady s tím zápasí jak bejk na řecko-římských zápasech. Měli jsme nějaký technický problémy s báglama, že se nám to trhá. Ubíráme se směr Čížov a Vranov nad Dyjí. Tady jdeme takovou zandanou cestou. To jsme si tak nalezli sami. Oj, oj. Kuba našel tady to luxusní cyklistický světýlko. A jsme úplně jako v džungli, totální prostě. Tady jdeme do takového krpálku, neustále tím lesem. Okay. Takže teďka zrovna David tady kouká. Oh yeah. Ty vole, krápe. Jsme před Čížovem, jsou tady takhle ostnaté dráty, je tady taková rozhodná. Jsme vytáhli pláštěnky, vypadáme jak lofasy, ale musíme do ranu a chtěli jsme jehlu a nějít a chleba, bohužel, kde jinde, když ne už tam. Pláštěnky jsme sundali, protože vlastně neprší. Zlaťákovi už visel popruh na blásku, tak jsme mu to přidělali stavovacíma páskama. Ale to je sešup! Zlaťák je nějaký rozsekaný. Noha nebo záda. Do kopce mě to nevadí, tak bys kopce. Tady je to fakt hezký, to bych ani nečekal, že tady bude. Takže dáváme takovou pauzu. Ale tě. Kuba se půjde vykadit.
Právě jsme zdolali cestu lesíku a teďka už půjdeme tady tou vranou, no. Takhle je tady krásná taková mítina. Opět po té hlavce, výhled zase na Dyji pěkný. A už tam jen 2 kiláky do Vranova. Tam skočíme do obchodu, kolem zámku a dál. A jsme ve Vranově na Dyji, sledujte. Tam je v pozadí v dálce Vranovský zámek, super, vole. A pokračujeme do města, do toho obchodu. Bohužel nám tady zavřeli žlutou, po který jsme chtěli jít vlastně směrem za ten zámek, tak budeme muset jít takhle, budeme to muset vlastně celý obejít, takže tak plus 2 kiláky, jsme velice nadšení a začíná kapat, takže doufáme, že z toho nebude nějaký větší chcenec. Tady je takový náměstí asi, nějaký. Tady opravujeme bagel, David opravuje bagel teda. A tady jsme byli v potravinách u Ťongu, jsme si nakoupili a najedli jsme se, ale vypadá to, že asi bude za chvíli pršet. Dále po modré a půjdeme k zámku, asi kilometr. Výstup na zámek zatím vypadá hezky takhle, ale takhle už ne. Všichni ale to docela nedáváme, ale snad to bude stát za hat. To nejhorší už je za náma, ale začíná pršet. Takže my si asi vybavíme pláštěnkama, protože nechceme prochcat. Nejradši bych ten bagel tady vole někde hodil do hajzlu. Šel radši bez něj. Je to úplně nádhera teda, ale jsem spotěný až na vajcích. Tamhle jsme byli. Vyplatilo se to jít? Ano. Vůbec. A teď jdem právě po silnici, no. Namazali jsme si nohy, protože Kubu bolí palec a mě bolí noha. A teďka jdeme směr Láčov a Bítov. Jsme na Kamenném mostě. Je to bažina jak zmrt. Tady je krásný takový panorama, ale neprší hlavně, jo. Takže jo, budeme pokračovat tamhle. Vcházíme do Lančova a začíná pátrání po hospodě. Já tady mám prej luxusní štípanec. Furt říkáme, že bude pršet a z toho vlastně nic není. No, dali jsme si pivo, měli jsme tady nějakou místní specialitu. Ty. My jsme měli skvou hranolky ještě. Ukradli jsme toaleťák a jdeme na Bítov. Máme v zádech Lančov, takový celý lav. Hezký panoráma. Fouká se. Tady, tady studený vítr, jakoby na Moravě to až nezvyklý. Konečně jsme vlezli do lesa, lidi tady docela vali jak hovada, takže to není úplně příjemný. Mezitím jsme se stihli převlíct, normálně kalhoty si vzít. My jsme právě mysleli, že si tady dáme brambory, nejsou to brambory nakonec, ale přišli jsme tady na takový pěkný výlet. Teď jsme šli dlouhý úsek, furt to strašná samý, sračka. Si připadá, že už tam jednou šel. Koukáme na zříceninu Kornštejn, za chvíli tam dojdem. Potřebujeme chvilku dáchnout, protože prostě nohy už to nedávají. Hlavně ale Zlaťák má problém s tím kolenem, že jo? My jsme u hradu Kornštejn, už není otevřený. To je škoda, víte, to mohlo být pěkný, ty bylo. Jdeme do hajzlu. Teď jdeme po mostě na ten Bítov, ale tohle je úplně super. Potěší takhle ke konci dne taková hezká vyhlídka. No to jo.
Teď tady jdeme do posledního kotáru, meleme z posledních sil. Tady už to vypadá nadějně docela, hnedka od silnice. Zde vidíte první záběry našeho luxusního kempingstanu. Už koup, protože má veliký hlad, tak vaří vodu a my si dáme jídlo. Po šestku nalijeme vodu, pak to zavřeme, na 8 minut to necháme a mělo by to vypadat jak od Polrejcha. Ty krávo, to je něco. To úplně perfekt. Mně se to dal hustý, ale jako dobrý. Na to, jakým způsobem je to dělaný, vy do toho jenom nalijete vodu, tak je to luxus. Čerstvě probrání. Noc byla super. Nepršelo, což jsme rádi. A bylo nám neskutečný vedro. Stáhnul jsem jim plachtu a stejně si ležej dál. Máme zabaleno, půjdeme za chvilku a dáme si ještě Matěja po cestě. Jsme zbaleni a budeme se ní ubírat do té oblíbené části. Tak na to je máš klasik a den. Teď jsme se tady po chviličce zastavili na takový návsi. Tamhle je veteran muzeum, na který se Zlaťák malem chytl a my tamhle akorát půjdeme nakoupit do koupu. 9. koblih. Byli jsme v shoppingu, koupili jsme si vodu a jinak za chvilku půjdeme dál, nevím jakým směrem. Po chviličce v lese se nám naskytl tento krásný výhled. Hoši si to pochvalujou. No a budeme pokračovat po zelený a pak po modrý. Jsme tady nějaký vyhlídce. Tamhle vzadu je vidět Kornštejn. Je tam vidět, jak jsme to takhle celý obešli, tuhle tu díru. A už takovýhle pěkný záběr asi nebudou, no. Jamaica Beach, vole. To je to nějaký komplex konopný farmář, vole. Bude asi hustý tam, vole. Tady ještě můžeme takhle obdivovat jeden z posledních výhledů na Podyjí. Už se ubíráme prakticky víc a víc na Vysočinu a blíž k Jihlavě. Pokračujeme cestou lesem k Dešovu. Asi si tam něco zbaštíme. Krásné panorama, to už právě vidět, že se blížíme na Vysočinu. Už jsme vylezli z lesa, tamhle už vidíme Dešov vzadu, za tím polem kukuřic. Kaž? No tak to jo, ty vole. Tady je to stejný, vole. Tady vidíš taky nic. Ani kukuřice. Jsme ve velkém Dešově, úplně skurvená dědina tohle, ale nemají tady kompletní kukuřici. Bude tam snad nějaký shopping a dáme si tam asi pivko. Teďka jsme si dali pivko hospůdce, jsme tak poseděli. Nabili jsme. O pár procentů. A tamhle se budeme ubírat směrem k Želetově, no. Pokračujeme dále po Mozrý. Normálně jsme našli velkou, že by si jim tam... Pozor! Kuba je hypnutý, vole, že si dá další kukuřici. Takže bude večeře. Ty vole, no jo, ty jsou... Máme tady nějaký kukuřičky. Jo, nikdo z nás už nemá místo. Pokračujeme dále do velkého újezda a tady je úplně prostě kam oko dohlédne. Jsou Makovice, jo? Když se podíváte, to je úplně brutální. Tak jsme dorazili do velkého újezdu. Furt fouká jak svině a půjdeme si sednout tamhle. Dáme nějaký to žrádlo, konečně kolodný oběd. Dali jsme si nějakou paštiku domácí, byla moc dobrá. Nic moc se tady neděje, vypadalo to, že bude chcát, ale na radaru nic nebylo. No věc, tady má pekáč. Jsme tady před Rácovicema, je to jako zajímavý les,
a je to docela pěkný výhled. A tamhle byl pěkný výhled, protože jsme se tam pěkně vysrali. Opouštíme Rácovice a nemají tam prostě ani obchod. Jedem dom. A za chvilky budem nasedat směr do Jihlavy. To byl vtip. Jdeme teda směrem na takzvaný Doma Mil. Jsme našli bramborové pole, tak jsme si tady vzali pár kousků na koš. Jsem zvědavý, kam to dáte, no. Šli jsme tady strašnýma, ale strašnýma sračkama. Tady tam má být nějaká hospoda, či co? Ráno byla zima, teď je vedro, večer nás bude zima, vole, to je fakt šílené. Teďka jsme narazili na takovou asfaltku, tamhle odpočívá dílko. Parkoviště na Klády, jsem ještě neviděl, vole. Tam to bude samý klíště. Po delší chůzi v tomto pokáceném lese, myslím si, že už na nás je vidět, že bychom nějakou pauzu potřebovali. Jsme takový rozlámaný jak svině. Tamhle ještě ten rybník vidět. Jdeme teda dál, jdeme jak Kule Mil se to jmenuje. Komárovice a pak Doma Mil. Přicházíme do Komárovic. 9! Jsou blbci, vole. 16, vole. Tady žádná knajpa nebyla. Hustý, ty vole. Normálně hrušky. Hrušky, ty vole, hustý. Sledujte ten obličej. Za chvilku vejdeme do Doma Milu. Je tady teda pěkný výhled. A bolej mě teda nohy teda, jak svině. Právě se vracíme z hospůdky z 90. let, ale hlavně jsme si mohli nabít mobily a budeme hledat nocleh. No, mně připadá, že je docela kosa. Tady si jdete po té vesnici a na zahradě parkuje kombajn, vole. Jsme na cestě do lesa, do kterého chceme zakempit. Zlaťák se tamhle vykecává. Snad už brzo někde zakempíme, protože je nám zimínka, máme hladík. Jsme v černém lese a ten les moc černý není, je to taková louka. Tam někde, no. Trošku i do kopce, aby tam nebyla taková kosa. Po starosti plném hledání, když jsme nemohli najít nějaký místo, protože prostě není kde, takže jsme to tady takhle postavili. Už vaříme kukuřici, tak si něco pojíme a půjdeme spát teda, no. Právě si tady dáváme brambory. A to dobrý, vole. Právě nás probudil budík. Na to, jak tady večer řvali jeleni, tak normálně noc byla klidná. Já jsem jim to zase takhle odkryl a my se hezky probrali. Tamhle vlastně, tak to tam je totálně zarostlý travinou. A furt prostě nějaký malý pařísky, takže my jsme to neměli kam dát. Jdeme se najíst. Máme ten nudle. A tady se to upařili, že mám tady bordel jako svině. A zatím jaké lidé klíšťata. Bylo to hodně silně kořeněný, jsme si ještě museli dát rohlík, aby nás nebolelo bříško. Zlaťák si udělal provizorně polívku ze sáčku, tam náma s nězeným kelímku. A my máme zabaleno, uklizeno po sobě, jako tady ta noc byla možná nejlepší. Nejbližší stanoviště je kolem Želetavy. Takže se musíme vrátit, protože tohle to má být údajně cesta, přes kterou jsme měli dojít dál. To je krásný začátek dne, opravdu, že jo? Právě přicházíme do takové prdele Šašovice, což by mělo být kousek od Želetavy, teda údajně. Ztratili jsme pár kiláků, ale nedá se nic dělat.
Původně jsme do Žiletavy jít nechtěli, ale jsme v poměrně dezolátním stavu. Mě totiž bolí ta pravá noha od toho štípance. Po každý, co se zastavím, tak na to nemůžu ani stoupnout. A zlaťáka beru záda. Jsme v Žiletavě. Jdeme si něco koupit do krámu a jsme takový rozbitý, ale co se dá dělat. My si s tím nějak poradíme určitě. Lékárna zavřená, tak jsme tady našli večerku, no. Byli tam ještě navíc takový nasraný Vietnamci. Jsem si dal ten Ibalgin do energiťák a tu Alpo, je to trochu lepší. Prdele Žiletavy. Pokračujeme na Lesnou a na Předín. Asi ze mě mluví ten Ibalgin, ale jako zatím je to prostě lepší. Takže jsme tady u opijového pole. Na druhé straně taky. Jsou tady třešně u cesty. David nám utíká, ty vole. Tady se nacházíme v obci Lesná. Co byste tam řekl, pane? Nevím, jdu se oběsit tam. Tam se asi oběsíme všichni postupně, vole, jeden za druhým. Pomalu se blížíme k Předínu. Kuba na to, že nemůže, tak tady začíná vibovat. Takže snažíme se teďka držet všichni, vole, dobrou náladu. Jsme v Předíně. Dlouhou cestu už máme za sebou dneska, to už je to sere, vole. Prostě dáme si nějaký pivko, vole, a půjdeme dál, no. Ale dali jsme tady potravy na hospodu, samozřejmě jako klasika, že jo. Prázdno, mrtvo, vole, hovno. Právě další cesta trasy je Opatov, kde už snad nějaká hospoda bude. Již jsme vylezli z Předína a tady jsme si řekli, že to riskneme a že zkusíme další polňačku. Jinak výhled poměrně pěkný. Teď se nacházíme lehce před Opatovem. Rybník Vidlák. A tady můžete vidět dva vidláky, jak tam lezou. Prej tam je beton. Obluj! Obluj! Říkám na to jako hodně pozitivní věci, protože to bylo jak studená sprcha prostě. Jsme úplně ready na cestu další. A tamhle to vypadá, že bude asi nějaký shit. A nacházíme se v Opatově. Teď jsme tady právě něco pokoupili. Hlavní důležitá věc, že jsme si dobili mobily na hřišti fotbalovým. Kuba měl poslední pade, tak koupil jedno. Akorát, že právě teďka začíná pršet, no. Pokračujeme z Opatova dál, tamhle do toho lesa. Furt máme pláštěnky, proto slyšíte šustění. Šli jsme přeháňkou, má chcát asi docela dost, no. Konečně, jsme v lese, ale nachodíme asi pár kilometrů ještě a pak to někde zakempíme a zítra konečně doma, vole. Došli jsme právě ke hrádku, my jsme teďka zrovna v tom altánku, protože prší. Teďka přemýšlím, že by se tady klidně dalo přespat. Jdeme se ještě podívat dál, říká David. Zakempili jsme to pod turistickým přístřeškem. Časově tak jsme ten déšť krutě ochcali. Hoši si tady dělali své poslední polívky krásně. Přečkali jsme déšť. On tady má udělaný takový nový klacek. Jsem se šel vysrat a byl to docela špric. Mám poštípanou prdel a to mě docela mrzí, vole. Hledáme nějaké místo, kde bychom se chtěli ulevit. A zas tady ten les, když vidíte, jo, to je jedna hrůza za druhou. A nejspíš tamhle začíná dost hluboký les. Nejspíš tamhle se někde ulevíme konečně. Nacházíme se dál a furt je nějaký problém. Tak jsme se ještě řekli, že chvilku půjdeme, i když už je jako docela tma. V tenhle den už se ničemu nedivíme.
Jsme tady v lese před Rosicema. Vůbec tam není nic vidět teda. Už na to tady sere, protože ten les je úplně na hovno. Nedá se tady spát. Kam si myslíte, že jsme dorazili? No do Rosic, ty vole. Jsem tam dal menší karambol. Byla velká klouž, tak jsem tam zahučel. Vyměň ponožku, ale to dobrý. Krásná dřevěná bouda. Takže přemýšlíme, jestli se tady ulebit, anebo slídal. Tady koup, má toho taky už plný kecky. Takže v tento moment je definitivně rozhodnuto. Zastávka v Rosicích je naše poslední místo na přespání. Tady to takhle máme hezky rozložený a budeme zalehnout. Poslední den. Jsme všichni strašně fresh. Jinak docela v pohodě, ale tak se tady profukovalo. Leze zatraceně lepší. Ale jako aspoň jsme se vyhnuli dešti, protože v noci chcelo. Takže jsme s tím zase vyjebali. Hochům se chce jako po každý strašně moc vstávat. Spali jsme na týhletý úplně skvělý zastávce. Ve našem směru Jihlava. Pouštíme Rosice, dáme vzadu i les a co nejdřív se tam chceme dostat, protože tady fouká hrozný vítr a zima jako svín. Kukuřice, vole, neznatelná. Nyní vcházíme do posledního lesa. Už tady ani nefouká tolik, ale teďka trošku i světlo sluníčko maličko. A aspoň jsme rádi, že už nám není zima. A už tamhle můžete v dálce vidět, že to je prostě Jihlava, vole. Tady fouká, vole, jak svíň. Tady, jak vidíte, pšenice a tady prostě, vole, je to zelený, vole, jak svíň. Teďka půjdeme tady kousek po téhle hlavní silnici, kde lidi valejí jak hovada. Tamhle, jak je ta cesta vpravo před tím kopcem, tak po ní půjdem, takže nejdem tak daleko. Naštěstí. Jdem po poli, měla tady být polní cesta, ale není. Což znamená, že tady musíme střihnout, protože nepůjdeme po hlavní. Tamhle kousek půjdeme a budeme tam, no. Tamhle na rozcestí jsme dali pauzu, ale sušené maso. Nečekaně to točím já, protože zlaťák se asi urazil. No nic, no. Když už, vole, tady fouká, tak je tady aspoň pěkná podívaná. Tam můžu vidět Tesco, vole, od kterého jsme vyráželi. Yes. Yes. To taky v době, ty vole. Tak to čum, není možná. Hele, tak tamhle to šousneme na lavičku. Tady si jdeme přenocovat. Jsme to dali, vole. Takže Koube, co se ti na tripu líbilo nejvíc a nejmíň? A nejvíc se mi líbilo toho, kvůli toho znojma, ty vidíte a tady je. Nejvíc se sraje ty jobance a to, že jsem si vzal jenom tvé ponožky a všechno, to je můj závěr. Tak zlatě, jak nejvíc a nejmíň? Nejvíc, samozřejmě ta příroda tam, voda tady je a ty lidi vstřícní, že jo, prostě. Nemí ta noha, co mi začala brát docela brzo, ty když ta, co jsem měl, no, a jakoby takový ty zoufání, co bude. A teďka ty? Tak nejvíc se mi líbila ta Morava, prostě je to jiný prostředí, to byla, vole, bomba. Že to zase byl takový ten vlakrsňácký trip. Nejmíň, tak ty naše občasný rozepře, tohle co kdybych tady neměl, tak bych si to užil krát víc. My teda doufám, že se nám video líbilo a já udělám takhle prolnutí, dostanu. Ušt.